cesta mizí, ještě na chvíli zkus se nadechnout. Pomalu dlaně nás bolí, další výhra tu nám nevezmou. U nás jsou body drahý zboží, modrá smršť tu těžko ubráníš. Tradičně a doufám s netradičním výsledkem. To znamená? To znamená, že radnice je připravena vyhrát. A o kolik? No aspoň dva góly. Ať vítr sotva ti stíhá, ta síla, co nám zbývá, je tu jenom pro tým. Líšeň jedeme, Líšeň, my chceme go. Líšeň jedeme, Líšeň, my chceme go. Hrana zvoní, minuta nastavení, neuvěřím. Bez bodů se nikdy nevrátí, tenhle tým je výhravým, proč to říkám? Tak dej do toho srdce, vždyť to umíš, ať vítr sotva ti stíhá. Ta síla, co nám zbývá, je tu jenom pro tým. Líšeň jedeme, Líšeň, my chceme go. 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 Tradičně nebo netradičně teda? No bohužel s tradičním výsledkem. Není to nějak moc? Ale to teda nějak moc, musíme asi víc trénovat. A co říkáš na výkonnost našich hráčů? Můžu akorát potvrdit, že naším nejlepším hráčem byl doopravdy náš 12. hráč, a to konkrétně tam na tribuně. Čepici? To jak sedí? To jak stojí? Mohl byste si stoupnout trochu víc tam? Já přes tu lampu vás nemůžu to? Zamířit? Děkuju, to jsou chlapi. Jo? Pozor, za váma nějaká paní? To říkám jako humanista? Zamířit? Ne, vy ne. Já. Vy musíte, tak. Je střelbě připravit? Ty byste byl tak laskav. Tak. Chodívá týdně na masáž, i když ho nebolí záda. V jeho životním popíku je tohle jednoznačná hitparáda. Když hodí ručník do ringu, do týlu míří její ruce. V jeho životním režimu je tohle revoluce. Spíš připomíná mezerník, co nenechává stopy. Jen její dlaně v kraji bederním nesou ho tam, kde se neutopí.